Zdravíčko, další díl z MC Boxu. Minule jsem, co jsem to stavěl, asi MI systém. A jelikož jsem tu nějakou dobu teď nebyl, tak se projevilo to, co se projevuje na serveru, totiž když něco necháte delší dobu ležet, tak se to může drasticky změnit. Hele, Spike se neudržel, tady mám vzkaz. A Spike se neudržel a překopal celý můj autocrafting. Překopal ho, že je asi tak 10x lepší, hezčí a vůbec. Takže klobouk dolů. A já jsem se aspoň mohl podívat se, jak to funguje. Takže si uvědomuju, že moje schopnosti serverové stavět fakt velké věci, ještě na nich musím zapracovat. Takže teďka se tak nějak budu radši věnovat chvíli zase tomu mému bydlišti tam někde v dáli. Budu stavět si svůj domeček. A budu se případně takovýchto velkých projektů účastnit spíš jenom jako pomocník někoho, kdo bude celkový ten koncept mít pod kontrolou, protože prostě ty velké prostory a velké stavby mi zatím asi moc, ne asi, ale mi nejdou. Tady jsem akorát ještě pak na streamu, který jsem zkoušel na experimentální stream, udělal nějaké takový zase další pokus, tak jako tohle je autocrafting, tak tohle je autoprocessing, systém pro automatické dělání věcí v zařízeních. Takže tady tohle to je speciálně navrženo pro tesserakty, na výrobu tesseraktu. Tam je totiž krok, kdy musíte prázdný tesserakt frame naplnit rozpuštěnými enderperlami. Takže tady tohleto zařízení to dělá, že když si tady vlastně necháte vycraftit tesserakt, tak můžeme se podívat na craft table, jo. Tak když si dám vycraftit celý tesserakt, tak ono to vycraftí ten prázdný frame a napustí ho to tady v téhleté věci automaticky těmi enderperlami. Tak, ale mě teda napadlo jedna taková věc, je tady, já totiž nevím, jak se to jmenuje, ale bude se to jmenovat Hammer. Když se podíváme tady, takové to kladivo gumové, a tady ano, z Mine Factory Reloaded Precision není tu, takže si ho zkusíme vycraftit asi. Jo, já mám teď spojené, já si zkusím rozpojit. Já mám teďka, že nejí je synchronizované s tím, takže když tady budu psát, tak to samé se píše i dole a vyhledává se. A já si to zkusím rozpojit, ale teď nevím, co to dělá. Protože tak si můžu něco tady najít a zároveň si to tady nerozhodit tím, že budu hledat něco dole. Nebo nahoře, a to je jedno, nahoře, dole. Prostě dvě nezávislé vyhledávací políčka. Uvidím, jak to bude fungovat. Já jsem zatím vždycky používal to, že to bylo propojené. Takže kladívko, easy, plastic sheets by tam mohly být. Tak, takže máme kladívečko. A teď bych se zašel podívat k ovečkám, protože mám plán. Myslím si, že zjistím hned, že můj plán nefunguje tak, jak si myslím. Ježiš, tady je něco nového. Co to tu je? Zrovna u ovcí. Jo, to není nové, to je právě moje kladívko. Tak, takže mě zajímal rozsah, v jakém to funguje. A zajímá mě, jak to vede dolů. Takže bych zkusil, tam sice budou asi padat ovce záhy, ale když bych tu udělal díru až dvě a přepnu se na kladívko, jo, tady to zrovna končí. Tak ještě tady, tak jak hluboko to vede? Vede to výborně, vede to i ty dvě, a co tři? Kladívko, ne, takže dvě kostky, vidím dobře, nebo jednu kostku? Aha, jednu kostku hluboko jenom. Jedna kostka hluboko. Já totiž jsem pojal nápad, že by se to tady dalo doplnit, protože tu je, no tak. Aha, jo, tak, to jsem dělal blbě, nevadí.
nerychle, než tam nějaká spadne. Dobrý. Protože tady je rancher a rancher umí, kromě toho, že umí stříhat ovce, tak umí taky získávat inseky ze skvidu. Takže jsem si říkal, že když už to ten rancher je, že bych tady někde asi do podzemí dal skvida a tím pádem by produkoval i ty inseky, protože v systému jich moc není. Naposledy teda nebylo, můžeme se podívat. No, dokonce žádný momentálně. Takže to by šlo, akorát, že teda hloubka jedna je málo, protože to by ta voda byla přímo tady na povrchu. Ale když se dívám, tohle kladivo jinak ukazuje rozsah, v jakém funguje to zařízení. Ale jak se dívám, tak ono by to na stříhání ovcí ještě mohlo, to má jednu, dvě, možná tři kostky, jsou to dvě nebo tři kostky, by se to dalo zakopat ještě pod zem a přesto by to pořád ty ovce stříhalo. Takže já bych to takhle udělal, nevím komu to tu rozkopávám, ale myslím si, že to není nic proti ničemu, že bych teda zakopal tuhle věc hlouběji a pak by mohlo být tady pod tím podzemí, by mohla být voda se skvidem a nenarušovala by povrch, takže by to mohlo takhle fungovat. Nějakou kostku, kde si kopnu si kostku, ne, tak si tady něco vezmu. Co to je 0 mega 4, to je jako, že to je 400 tisíc asi stounů. Takže si jich, já nevím, 10 vezmu. Tady ne, tady to odchází. Takže tady mám nějaké kostky. A jenom jsem chtěl zkusit, že si tady postavím, jo, jak vysoko to sahá. Jo, takže tři kostky nahoru to až je. Takže to může jít ještě o dvě kostky pod zem, aby to zůstalo jednu kostku nahoře. Slyším slajma, jo, tady je. Neotravuj, ježíš, tak to jsem sejmul lampu. Jak to bylo, takhle nahoře, přímo na tom, nebo jak tu jsou, jo, přímo na tom. Tak to teda, asi to bylo na tomhle, ne, na hál bloku asi ne, že? Takže na plotě, jo, tak snad to bylo tady. Takže můžu jít ještě o dva bloky níž, tady s touhletou věcí. Místo toho tam budu muset něco dát, abych to nahradil a asi tam dám teda plot. Nebo jak to uděláme? Tady ten solární panel musí zůstat nahoře, takže ten bych tam schoval, že bych udělal cover tady z tohohle, takže by to byla prostě dřevěný špalek, na kterém by stál ten solární panel. Nevím, co to, jak se to dá napojit, asi normálníma Ender IO trubkama by to mohlo jít. Takže bych si vzal nějaký konduit, jestli to tu máme. Jo, zdá se, že máme. Stačí nám, ten úplně obyč by stačil, 640 RF si myslím, že bude stačit. Vezmu si jich všechny čtyři, to si moc teda, i když to tak akorát asi vyjde. Tedy kousky. Tak a tady mám jabu, takže tím bych si dal bokem teďka tu čestu, teda ten barel, stejně na to dojde. A nedá se asi ani ze shiftem, co tohle sebrat. Takže já to ukopnu a pak tam musím rychle, no dokud tu nejsou žádné ovce. Jo, super. Jo, a napojit se to dá evidentně. Cool. Dobroš. Takže teď to tu drobátko, ne krumpáčem, že jo, to já potřebuji lopatku, která bude asi brutálně rychlá. A já jsem říkal, že o dvě kostky dolů by to šlo. Ježíš, ta je rychlá. Takže tam meč to všechno budu potřebovat, nemůžu si nic odložit moc, tak takhle. Takže bych dal to zařízení, bych dal tedy zde, jo, ono to stříhá se zbytkovou elektřinou ještě,
Dáme si kladívko, ať teda... Jo, paráda. Takže to zůstalo zachováno. Stříhání stříhá. A tady bych dal teda, potřebuji takovýhle cover spruzwoodový. Tohle tam můžu dát zpátky, nemůžu, protože já teď budu potřebovat to rozvést na dvě věci. Budou z toho lítat jednak inkseky a jednak tady tohleto. Takže bychom to dali... Tady dáme hlínu. Na ní dám zpátky tenhle ten barel. Tak. Na něj bude pak napojené ze spodu rozvod. Jo, tady je zase nějaký ten. Tak si zatím vytáhnu další konduity, tentokrát item. Doufám zase, že tu nějaké jsou. 8, dobře. Všech 8 si vezmu. Ono to přestane stříhat vlastně, protože to tím pádem zjistí, že už je ta, je ten barel plný. Tak. Nějaké směry, jasně. Insert. Extract vždycky. Tak. Takže to bych měl zapojeno. Tady pak přijde vedle asi další česta, kde budou ty inkseky. Takže tak. Takže budu potřebovat ty covery, abych tady tohle ještě schoval. A budu potřebovat udělat díru, tam vyrobit nekonečnou vodu a do ní hodit skvida. To budu kopat tady pod tím, už to už bude v pohodě, tam to se dá. Dobře, takže jak jsem to říkal, spruzvu, takže jdu zpátky. Já budu chtít, jasně, takže si nejdřív musím vytáhnout nějaké snad ty, jak se to jmenuje, cover, nějaký cover něco. Není tady, co tady? Takový ten základ, ne, tak to se bude jmenovat jinak. Fasáda nebo tak něco, Ender IO, ne, Ender IO, asi takhle. Tady je conduit facade, jasně. Takže dáme conduit třeba, jo, jsou tu. Nahodou z průzvudový tu není, takže já chci not painted a stačí mi jedna. A spruzvut. A ten tu není. Aha, obyčejný plný spruzvut. Takže ten tu nemáme. Když dám wood, že bych tam dal zatím aspoň nějaký jiný náhradní. Možná great wood by tam mohli takový nějaký tmavší, nebo rubber wood. Co myslíte? Tak zkusíme great wood použít. Ale ještě se zajdu podívat ven. Jestli tam není dřevo v bedně ještě. Tady je někde dřevozběrná, kde jsem to viděl. Tady? Jo. Ale to budou ouky, co? Obyčejné, jasně, oak wood. A spruce se tu nikde nevidím, to je myslím takový ten jehličnatý. Takhle jednoduše, narychlo, že by tady někde... Ne. To jsou gumovníky, to jsou obyčejné ouky. Ne. Nevím, jestli některý z těch velkých stromů, ty já neznám. Ale vypadá to, že tady někde v okolí jednoduše sprus se neseženu. Dobře, takže zpátky k... Wow, tady vzniká věc. Jo, to tu vlastně už bylo částečně. Jo, tady někdo bydlí. Tady bydlí. Myslím, že jsem viděl to video dokonce. Tady, jo, ta sova, že? Tu je jasně ukradená Šadranovi. Tak jo. Co pak to tu je, to tu bylo už tady, jo,
OK. Dobře. Neodbočovat, vyrobit cover. Kde to sem? Proč jdu sem? Tady cover. Ha, čeličky, jo. Nejsou. Co to je? To je prostě prezent. Hmm. Takže... co to chci? Jo, covering. Takže cover stroj, ten je někde tady, myslím si. Slides and Spine Painting Machine. Takže já to budu chtít teda zkusit na ten Great Wood. Jo, štěstí, jo. Jo, to šlo do bedny. Takže si vezmeme Great Wood cover. Aspoň trochu. Na skrytí situace. Tak. Ještě to budu muset protáhnout. Ježíš, ovce, běžte pryč. Zavazíte blbě. Připravím si elektřinu a pokusím se to... Jo, dobrý, jo, připojeno, paráda. Takže tak, a teď tam přijde ten cover. Jo. Jo, zatím může být. Dobře. No a já se jdu prokopat pod. Takže takhle nějak. Ta lopata je strašná. Na přesnou práci je to šílené. A teď si vezmu to kladívko a podívám se, jak jsem na tom. Jo, já nesmím být v tom. Cože, zase jenom jeden, jo, to je jeden pod, ale tím pádem dva pod, jo. Jo. Dva pod úrovní. Mhm, dobře. Ta, ještě raz si to musím, jo, tady, takže tady musí plavat ten skvit, tady bude voda. Jo. Dobře, to znamená, že já bych chtěl takhle si tu udělat prostor. Tady to vrátíme, protože tady bude nádrž. A nesmím zase jít moc daleko, ještě si to zkusím zase s kladivem. Jak daleko to asi dosáhne. Jo, ještě furt jsem v dosahu. Takže tady uděláme prostě prostůrek. Takhle nějak, no tady to ještě, vždycky to chci zarovnat a zase to tím zarovnáním mi to ujede a je to moc. Tak řekněme nějak takhle. Tak, mám nějaké tortičky, mám dokonce i torché. Jak to tu vypadá, máme sem třeba, ne sem, symetricky samozřejmě. Šupky. Hop. Teď by mohlo, když si vezmu to kladívko, jo, už jsem mimo dosah, takže tady hezky, jo. A co tady, ještě to dosáhne dál? Nedosáhne. Takže si to tak vykopu, že bude jedna kolem toho, budu vědět, že mám, jo, o jednu kostku víc kolem toho prostoru, který potřebuju. A dosáhne to až na zem, takže když tady udělám bazének z toho, tak tady to bude schopno. Takže to zase tam ty kostky vrátím jakože okraj bazénu, když takhle velký ho asi dělat nemusím. A pak to budu muset, jo, takže udělám jim to asi řekněme na tři kostky třeba takhle nějak. Teď mají trošku prostoru. Dobrý. Mm-hmm. Takže takhle. Teď tady teda naliju vodu. Nějaké kbelíky, dokonce dva, paráda. Jeden druhý.
Aha. To se bude blbě, co? Dosáhnu na druhou stranu, mohl bych. Tak. Aha. Takhle. A teď nějak myslím, že diagonálně stačí to tam dostat. Šup, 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 šup. Dobré, paráda. Tak, srovnáno. A co takhle? Safari net. Zdali pak bude v systému? Není. Takže si ho musím ukraftit. Co takhle gastýr, který, za kterého se to dělá? Jeden. Wow. Tak jo, tak si to zajdu. Poslední gastýr použiju, i když na gasty máme stejně spawnery, jestli se nepletu na, v mileniu. Takže nemůžu tady, nemusím dolů. Safa. Renet, já vlastně mě by možná stačilo Golden Lasso, nebo takové věci, je to tady v tomhle peku. Je to tady. To by mohlo být jednodušší. Jo, dokonce suroviny tu jsou. Ať nevyčerpávám zbytečně ten... Teď nevím, jestli to bude fungovat na squidy. Ať nevyčerpávám zbytečně ten gastýr. A teď teda potkat nějakého squida. Vody spousta. Ale jo, tu jsou nějací. Se to pravím, levím. Pravím, mám jo, tak jo, tak to půjde. Takže šupky, kde to jsem, kam to chci, jo, tady. Ještě tu mám problémy s orientací stále. Ech. Takže skvíde. Ne, tak ne. Ježiši. Jo, je tam, tak. Takže squid tu je. Myslíte, že to je málo hluboké pro něj? Neubývají mu srdíčka? Zdá se, že ne. Snad nevyběhne na, na kraj, ale neměl by. Takže máme squida. A jestli je má teorie správná, tak by to chtělo další barel. Poslední. Vypadá to, že emí systém je docela vybraný teda. Takže dáme další barel. Nejsou tu vrátka, nejsou. Takže dáme ho třeba zde. Tady se to ukopne a připojí se tam tohle, dá se tam insert. A on tam nacpe vlnu, blbec. Vlnu tam necpí. Nacpí tam inksek. Nějaký vytěžíš. Co říkáš? Ne? Možná to neumí dvě věci současně. No jasně. No, spousta stříhání ovcí. To je jasný. Já bych to... Já můžu tady odebrat, ať snad půjde... Tím pádem vlna půjde sem, že to je blíž. A vlnu můžu vlastně poslat klidně do systému. V podstatě víc věcí můžu poslat do systému. Luk ještě nemám, tady mám inksek u sebe. Čertu, skvarci a podobně. Slime ball teď taky nebudu potřebovat určitě. A už jsou tady, super. Takže to zamknu. A jedeme. Ono je to těží, aniž by to toho squida zabilo. Takže v pohodě. Dobrá. Takže hotovka. Zavřem to. Jak to tu bylo? Asi tak. Hádám. Možná, že takhle. Ech, aha, tady je ovšem. Takže tak. Asi spíš uvidíme. Tři inseky, takže už to jede. A dobrý, tak jo,
Takže můj malý příspěvek do společného. Lipnu si křížky. Tak, co ještě bych tu mohl vymyslet? Tady je krmení, které nemá krmivo, ale to je asi schválně. Tady pravděpodobně Enderman ukradl. Hej, krávo, netop se v trávě. To bude asi práce Endermana. Co tu je? Vajíčka, barvivo, aha, pěkné. Dobře vědět. Tam je vidět Šadranova aréna. Kam nechci moc chodit, protože tam je to teď neustále ve výstavbě, takže nechci prozrazovat, jestli už tohle není nějaké prozrazení, nevím. Tak, inkseky inksekujou, no. Tak jo. Tak to by pro dnešek opět mohlo stačit. Tolik tedy zase z NC Boxu. A mějte se.